Čau! Chtěl bych se vám dneska ukázat můj turistický deník. Tak pojďme na to. Převlivneme se na úplný začátek. Takže jako první tady máme Jurkovičovu rozhlednu. Tak, potom se podíváme na další. To je dřevěné městečko. Potom se podíváme taky na další. Máte to tady přiblížený podle mě dost. Já toho nemůžu tak. To je hvězdárna a planetárium Brno. Jsem ze slabým svícení. Tak. Měla by to jít lépe vidět. Takhle no. Než ty vizitky blízknou. Tak. Tak, potom jsem byl na Stezka v oblacích Dolní Morava. Taky moc pěkná. Uj. Tak, potom jsem byl na Mamutovi, to je fotonálepka. Takhle to ve skutečnosti vypadá z mýho pohledu. Takhle to tady vypadá z mýho pohledu. Tady teďka mám absolventskou vizitku, to jsem běžel tenhle závod, Čezízerská 50. Potom jsem byl na kreativní dílny, výroba hraček v Jiřítě pod Bukovou. Taky moc pěkné to tam bylo. A potom jsem byl na Kvildě a pozor, aby jsem byl správný sběratel, tak musím mít tady takovéhle kolečko. Samozřejmě Modrava Šumava. Jenom mám tady jen takový bonus. To není pravdivý, ale mám tohle. Tak. Potom jsem byl tady v hvězdárně tady v Prostějově. Chcete vidět dál? Asi jo, že? Potom jsem byl v Prostějově, v Hora Matky Boží, Helštín, k tomu mám taky tohle. Tak, jdeme se podívat dál. Potom mám Chameleon ze Zoo Olomouce a Zoo Zlína. Tak, potom mám rozhledna Velký Kosíř. Ale jste to mohli přečíst. Potom jsem byl na Arboretum Machu Picchu. Takhle to krásně vypadá. Motýlky. Potom jsem byl na hradu Sovinci a k tomu, jo, jenom k té Arboretum paseka mám tohle. Taky to. Potom k hradu Sovinci mám taky tu známku. Potom jsem byl ve Slovensku, jak můžete vidět. V takovém zámku Bojnice. Potom jsem byl na Petřínské rozhledně. Velká. Samozřejmě to by nebyl na Praha, kdyby jsem nebyl na Pražském hradu. Potom jsem byl v zrcadlovém bludišti na Petříně. Tady jsou fotečky, jak to tam vypadá. Tak, potom jsem byl v krámě svatého Víta. Jestli se na to dívá někdo, kdo se jmenuje Vítek, nebojte, není to po něm. Tak, tady jsem byl dneska. Propast Macocha. Pěkná, že? Tady je to jezírko, tady tak. Tady je potom ta propast takhle. Jo, ten prst je velký. Ukážu si to takhle. Tady tak. Je to jezero. A tady tak je ta
celá propast. Tak. Potom jsem byl v Unkevní jeskyni. Tady taky to jezero, kde se jede lodičkama, tady jsou ty krápníky. Dokonce jsem jeden krápník dostal, počkejte. Aha, já ho teď mám u sebe, nevadí. Tak. Ale pozor, k macoše mám tohle. Taková naše šleská klasika. Tady tak je vrchní a tady je dolní ten balkónek. A tady jsme byli se školou. Tak. A tohle by byl konec našeho videa. Doufám, že se vám video líbilo. A zatím ahoj!